Profesionální hasiči dostali nové masky proti nemoci COVID-19. Z léčebny v Dobřanech utekl nebezpečný pacient. Dvě lvíčata z plzeňské zoo dostala jména. Krásný den, jsem Martina Němcová a mám pro vás to nejzajímavější a nejaktuálnější z našeho regionu. Už 13 profesionálních hasičů z Plzeňského kraje je nakaženo nemocí COVID-19. Další jsou v karanténě. Při práci by jim teď měly pomoci speciální ochranné masky. Díky nim mohou dál zachraňovat životy. Nemoc COVID-19 se nevyhýbá ani hrdinům. Pozitivních je už 13 hasičů z Plzeňského kraje a další jsou v karanténě. Pomáhat jim nyní při práci budou speciální ochranné masky od plzeňské firmy, která jim darovala 800 kusů. Určitě je to velká obrovská pomoc, je to vyšší stupeň ochrany než běžné roušky a my to budeme používat při většině technických zásahů nebo při charakteru událostí, nejen kvůli covidu nebo tam, kdyby byl covid. Hasiči se kromě nebezpečí při zásazích potýkají denně i s rizikem nákazy. Musím říct, že to řešíme každý den a každý týden. Takže snažíme se ty směny maximálně izolovat, nicméně nákaza jednoho člověka v té směně znamená komplet celou směnu dát do karantény. A to je samozřejmě obrovský problém, že tady na Košice by to znamenalo okamžitě, že půjde do karantény 19 lidí. Právě speciální masky mohou toto riziko odvrátit. Je to vlastně polomaska, která je z materiálu TPE, který zabraňuje kondenzaci vlastně v masce. Je to mnohem modernější materiál než je silikon. Její účinnost je 99,995%, takže o několik řádů vyšší než FFP3. Masky z Plzně budou už brzy sloužit i dalším složkám integrovaného záchranného systému po celé České republice. Nakoupí je tu pro ně ministerstvo vnitra. Předtím už to odzkoušeli a používají lékaři v plzeňských nemocnicích a my jako rezort vnitra je začneme nakupovat a distribuovat. Ministerstvo chce při nákupu ochranných pomůcek využívat více domácích zdrojů. Zcela soběstační, ale prý v tomto směru nejsme. Ukazuje se, že například respirátory té nejvyšší kategorie tady u nás umíme vyrábět, tyto polomasky samozřejmě také, roušky, ta kapacita také roste. Co tady zatím není, jsou ty celotělové ochranné obleky, ty se musí dovážet. Plzeňský kraj je po první vlně pandemie, co se týká ochranných pomůcek, připravený. 2000 masek nakoupil pro sociální ústavy a připravuje se tender pro krajskou správu a údržbu silnic, která čítá na 500 zaměstnanců. Funguje krizový štáb ústřední a v této chvíli my můžeme jakoby lépe komunikovat se státem. Tak jak se to osvědčilo na jaře, tak si myslím, že teď jsme opravdu dál, máme zabezpečené veškeré naše zaměstnance v rámci Plzeňského kraje, už jsou zdravotníci, pracovníci v sociálních službách a další. Z Plzně Michaela Adámková, televize ZAK. Nebezpečný pacient utekl z psychiatrické léčebny v Dobřanech. 40-letý muž se nevrátil z vycházky, kterou měl v oploceném areálu léčebny povolenou. Pacient trpí schizofrenií a podle policie může být nebezpečný. Pokud lidé potkají muže na fotce, mají volat linku 158. Filmový festival. Finále Plzeň je. Netradičně v podzimním termínu přivítá návštěvníky filmový festival Finále. Od pátku bude jeho 33. ročník hostit Měšťanská beseda a nově také divadlo Dialog. V soutěžní sekci festivalu bude o Zlatého ledňáčka v 5 kategoriích soutěžit celkem 38 snímků. V nesoutěžní části nabídne program každý den filmovou premiéru nebo předpremiéru. Jednou z nich bude Svět podle muchy, který celý festival slavnostně zahájí. V plzeňské zoologické zahradě byla velká sláva. Dvě lvíčata tu při slavnostním křtu dostala jména. Naše kamera byla u toho. Fazan a Farida, to jsou jména lvíčat, která dnes byla pokřtěna v plzeňské zoologické zahradě. Narodila se začátkem srpna. Asi po 15 letech chovu, neúspěšného chovu berberských lvů v naší zoo se konečně za posledních 5 let daří. Měli jsme více než 6 mláďat.
teďko ta dvojčata jsou roztomilá dvouměsíční a zhruba za dva měsíce, za tři měsíce půjdou ven na venkovní výběh, aby se nám neutopila v té vodě. Kmotrem narozených dvojčat se stal první náměstek primátora města Plzně, pan magistr Roman Zarzický. Já mám tu čest dneska spolu s rodinou, s mladšími dcerami, osobnými dcerami pochřtít dvě narozená dvojčata. Dali jsme jméno Farida a Fazan, což je vládce a jedinečná. Také například v rumunštině to je Bažant, případně v čínštině Sponka. Malým lvíčatům všichni přáli hlavně zdraví. Popřál bych jim samozřejmě hodně zdraví, aby prospívali. Děkuji především chovatelům za tu vlídnou péči, protože se v podstatě nádherně rozvíjí celá smečka. Víte dobře, že těmi lvíčaty pravidelně zásobujeme řadu zoologických zahrad v Evropě. To jsou zvířata, které zvedají návštěvnost. Šimpanzi, mladí nosorožci, žirafy a tak dále, čili to jsou těch big five naší zoo, mezi to patří ty lvy. Ve volné přírodě tito lvy nemají kde žít. Maroko a Alžír je vlastně už bez biotopů, kde ty lvy byly vyhubeny zhruba před 90-100 lety, takže je to osud těch severoafrických lvů. Bohužel budou muset zůstat asi navždy v zajetí. Plzeňská zoo chová berberské lvy od roku 2002. Z Plzně Josefína Volopichová a Klára Typanová, Televize ZAK.